Zlý pes Doge uvěznil všechny kočičky. Dokážu je zachránit? Mých 7 kočičích děťátek bylo uneseno. Prosím, zachráníš je? Jasně, že zachráním. Od toho jsem tady, takže musíme do tohle bludiště, lidi. Ale musíme si dávat pozor na Doge, protože Doge jsou takový zlí psy, nebo oni jsou roztomilí, ale právě Doge jsou ti, kteří ty kočičky ukradli. Tady můžeme vzít klíč a tím klíčem můžeme odemčít tohle. Nice. O můj bože, už ho vidím, koukněte se, jde za mnou. Jdeme dál. Tady další, o můj bože. Hop. Tak, pokračujem tady nahoru, paráda. Hlavně nechci spadnout dolů zpátky za nima. Tady půjdu bokem, protože předpokládám, že by se tenhle dlouhej propadl. Nice. What? Ono to spadlo? Děláte si srandu? Rychle nahoru. Tak tohle bylo děsivý. Znovu tam vyskáčeme. A jaký to byl? Tady musíme sem. OK. Tady půjdu na ten malej, já úplně už tuším, kde by se to propadlo, takže radši tam ani nejdu. Tak, hop, a jsme tady. Paráda. Máme první kočičku. Děkuji za záchranu. Vůbec není zač. Tady ti předám. Vám. Moc ti děkuju, ještě další 6. Jasný, už jdu na to, nemusíš se bát. O můj bože, pes. Ne. 2. Ne, tady byl záchod. Kam půjdem? Třeba tady sem. Tady jsou zelené dveře. Naš zelený klíč. Vezmu rychle klíč. Paráda, mám ho. A jdeme do těch dveří. Tak. Nice, jdeme pro další kočičku. Tady jsou kosti, to snad nemyslíte vážně. To se budou chtít jít ještě víc. What? On mě vytrolil? To si děláte srandu. Musíme tady nahoru, to jsou nějaký průhledný kosti, nebo co to je, tyjo? Proč tady stojíš? Pokračujem, ne? Lidi, co tady dělá ta hlava? Tady asi dolů. Tak, tady to zase vezmu obskokem, protože dobře vím, co by se jinak stalo. Ne, takovej kousek. Já už jsem tam viděl tu kočičku, ale jsem ji mohl zachránit. Tak, a jsme tady. Vůbec není zač, já ti otevřu, vezmu tě a donesu tě mamince. Žádný zlý psi tě ohrožovat nebudou. Tady předávám další kočku, kočičí mámo. Moc děkuju, mé rodinka, už začíná být opět zase pohromadě, už jen 5. Jasný, jdu na to. Ne, tady je pes, zdrháme. Další, o můj bože, zelený klíč už jsem měl. Zabočím, oni jsou hned za mnou, lidi, tohle se mi nelíbí. Tak, prudce zabočím tady modrý dveře, potřebuji modrý klíč. Vezmu, rychle zdrhám. Mám ten klíč mám. Jdem, nice. OK, tak tohle bylo těsný. Tak musím projít dalším bludištěm. Ne. What? Tam se udělala zeď? Ne, to je nějaký trolení, nebo co to je? Takže musím tudma. To musím jako vybrat jakou jít stranou. Tady typuju. Ne, další troll. O můj bože, uni pse, hop. OK, teď to bude tady tudma typuju. Nice, dobře jsem to typnul. Kam teď? Já vůbec nevím, kam mám být, lidi. Tady jsem. My jsme ji našli. Děkuji, já se těch psů hrozně bojím. Jo, to plně chápu, že se jich bojí. Jsou fakt creepy, dělej, pojď se mnou. Se mnou jsi v bezpečí. A tady tě předávám zpátky mamince. Tak. Moc ti děkuju. Už jen 4 moje kočičky. Už začínám být zase šťastná. Nemusíš se bát, já jdu pro další. Doufám, že tady nebudou ti děsivý psy. O můj bože. O, tam někoho právě sežral. Zdrháme. Jak jsou úplně celý třepe, jak jsou obří, to úplně šíle. Mí tady záchod? What? Kam mě to teleportovalo? Co to je? To jsem jako v nějakém obřím záchodě? Co tady tohle? Oh, moc nechápu, kam jsem se dostal, to jako plavu v záchodě a tady bude asi další kočka, předpokládám, ale já prostě plavu v záchodě a v tom záchodě je pes? Co to je? To musím obplavat nějak? To nejde obplavat, počkat, jde, rychle, dobrý, já jsem se mu vyhnul. O můj bože, tohle je jako nějaký podvodní bludiště, nebo co to je, kam teď, tady asi nahoru, že tady nejsou psy, prosím, řekněte mi, že tady nejsou žádný psy, teď musím jako zase dolů. O můj bože, kolik jich tady je, tady to musím nadplavat a tady to taky nadplavu. Jak můžu vůbec tím si vydržet tak dlouho pod vodou bez vzduchu, když si taky dýchají normálně kyslík, lidi. Tady půjdu vrchem. Hlavně nechutný, že plaveme v záchodě, jo? To je pěkně nechutný. Tam nahoře je pes, OK. Co tady? Kam se dostanem? Kočička, nazdar! Pouchárku, konečně seš tady! Oni mě drželi v obřím záchodě, strašně to tady smrdí! Jo, to chápu. Jo, lidi, fakt to tady páchne, ale jsem si musel zacpat nos. Pojď se mnou, já tě odnesu za maminkou. Tady ti předávám další kočičku, tak. Ty jsi hrdina, Bouchale! Už je jen 3! Prosím, zachraň je! My chceme naše sourozence! Od toho tady přece jsem! To kde by mohly být vůbec další levely? Já jsem tady žádný další levely prostě neviděl, lidi. Tady jsme už byli, tyhle dveře jsou otevřený, to jsou ty zelený. Každopádně ty budou někde další, ne asi. Z tohle týka jdu prostě melouny, cool efekt, kámo. Pokračujem, půjdeme za ním, on je určitě profík. Žlutej klíč? Počkat, žlutej klíč, to jsme ještě neodemykali. OK, tady jsou žlutý dveře. Rychle, jdem dál. Co to je? Tady jsou prostě takhle bloky, to musím vyskákat nahoru. Jako tohle je docela dost lehký parkour, lidi. Jsou tady nějaký barevný kostky, každopádně to
to není vůbec těžký na vyskákání. Počkat, co je tam? To je ta kočička, jako to se tam nějak musím dostat parkourem. OK, tak a tady dolů, ale to i pak musím jakoby přenést přes to bludiště znova, ne? Mňau, ahoj Bouchale, prosím, pomůžeš mi ven? Jako rád bych ti pomohl, ale to tě pak jako musím nést přes to bludiště plný psů, jo? To neříkej, to prosím, to mi neříkej. Bohužel jo, tak mě tady nezemřít. Ne, to neudělám. Vezmu tě, tak a jdeme. Lidi, držte mi palce, ať to dám. Rychle. O můj bože, zdráme, rychle zabočujem. Jdeme, kde by mohla být ta kočička? Rychle, tady byl modrej, OK. Kurma se šlo jako ven. Tady je pes. Rychle. Další. Zabočíme. Oni špatně zatáčí, to je naše výhoda, že můžeme rychle zatáčet, ale tady jsou další dveře, tady by to mělo být, jestli se nepletu. Tady už východ? Yes! Tady předávám další kočičku. Bouka, ale moc ti děkuju, ty jsi fakt dobrá. Už chybí jen dvě, to dáš, ne? Že to zvládneš? Udělám všechno pro to, abych to zvládnul. Budu se fakt snažit. Bouka, ale děkuju. Mňau, ty jsi hodnej, mňau. Jdeme pokračovat. Jedna tam byla uvězněná volně, prostě v kleci, to moc nevím, co mělo být. Doufám, že ji nějak neubližou ti ty zlí psy. Oni jsou fakt mega zlí lidi, mají červený oči, to jsou prostě duge EXE doslova. Bych řekl, pokračujem tady třeba sem, tady jsme už byli, tady ta žlutá, tady to znám, no. Tak, tady to vezmu dokola, o můj bože, já jsem se jim vyhnul, jde po mně ještě třetí nějaký obří, co to má být, ne, o můj bože, ne, já jsem uklouzl na šlupce, teď už to bude trošku těžší, tady je uprostřed, rychle, ne, jak ji mám jako zachránit, kolik jich tam je, rychle, otevřu, ale nebudu ji rovnou brát, teď si budu ještě chvilku schovat, až potom ji vezmu, teď můžeme jít, nastala naše chvíle, lidi. Vezmu ji. Ne, já ji potřebuji vzít. Tak, ne, zdráme, teď musíme rychle zdrhat. Tohle je mega napínavý, jdou rovnou za mnou. O můj bože, další. Lidi, teď se mega bojím. Zdráme, teď doleva, teď můžeme chvilku přečkat. O můj bože, kočičko, nebojíš se? Mňau, trošku jo, Bouchala, že to zvládnem. Udělám všechno pro to, aby jsme to zvládli, kočičko, ale je to mega nebezpečný. Myslím si, že můžeme znova jít, lidi. Tak nemůžem. Jak rovnou vyběhli. To byl hodně špatný timing. Každopádně teď můžeme. Dva jsou tady, takže můžeme sem. Dem. Rychle. OK, tady je východ. Nice. Tady nesu další kočičku, paní kočičková. Tady jí máte. Bůh, ale ty jsi takovej burec. Ty neseš mi tu poslední, prosím. Paní kočičková, já nevím, já se hrozně bojím. Já už na to asi nemám odvahu. Lidi, já už se fakt bojím. A když dají lidi like na tohle video, tak by ti to odvahu nedodalo. No, když dají like, tak asi jo. Jako to by mě trošku odvahu dodalo. Lidi, dejte like, ať Bůha zachrání můj poslední kočičko, prosím! OK, dali jste like, tak já tam jdu. Držím ti palce, Bůha, ale máš na to! Jo, všichni, Bouchal! OK, jdu na to. Ještě chybí jedna kočička, já ji dokážu zachránit, jasný, já ji dokážu zachránit. Já nejsem žádný noob, abych ji nezachránil. Teď byla ta kočička předtím, o můj bože. Ne, tady je slepa, tady já jsem ho přeskočil. Tady něco musí být. Tady oranžový klíč, OK, ten beru. A kam vede? Ne, za mnou jde pes. Ne, on mě táhne. Co dělá? Pust mě, kámo. Co to je? Kam mě táhne? Osvoboďte mě. Ne! Musíme až úplně na konec toho bludiště. Tam je oranžový klíč. Tak, máme klíč. Musíme to obejít nějak nenápadně. Tak. O můj bože. Přeskočíme ho. Ne! Tohle bude hodně těžký. Bohale, no tak, zachraň moji kočičko. Paní kočičková, já se snažím nejvíc, jak dokážu. Lidi, že dělám všechno, co dokážu, ale prostě to jít nejde. Tady jsou ty dveře. Tady můžu vzít klíč, tak vezmu ho a zdráme pryč. Musím to vzít takhle trošku venkem. To by mohlo zmát aspoň trošku. Stihnem to. Jo. Máme to, nice. Jsme tady. Kde se to nacházíme? Oh! Teď se to propadlo. Teď mám asi vybrat jednu z těch dvou cest a jedna je fejková. To jsem čekal. Musíme vždycky vybrat tu správnou. Takže teď půjdeme tady sem. Teď půjdu sem na tuhle zamrzlou hlavu. Jako je pravda, že je zamrzlá, takže jakoby mi nic nemůže asi udělat. Co máme tady? Tady jsou dvě pod sebou. Tak to už nemám ani jak zjistit. Počkat, tam je hlava, myslím. Tady je hlava. Půjdeme sem. O můj bože, dobrý. Tohle se dá jako nějak rozdělat. Tady je hlava, tam nejdu. Tady musíme jít rovně. Co tady? Tady se nedá vylíst nahoru, takže musím dolů asi logicky, ale. OK, padáme dolů. Oh, to byla hlava. Takovej kousek od smrti. Tady je kočička. Bůh, ale ty jsi hrdina. Mě už tak moje maminka chybí. Neboj, o toho jsem tady. Vezmeme ji a jdeme ji odnést mamince. Tak, tady vám předávám poslední kočičku. My jsme to zvládli. Yes. Děkuji, Bůh.